Chejronův stín. S tátou jsem domluvený, že ho vyzvednu u něj doma přesně v poledne. V 11:45 mi pípne SMS. Cekám u kruhového objezdu. Pa. Za volant se snažím sedat výhradně ve výjimečných situacích. Třeba když si s rodinou jedeme ugrilovat kus vepře na Záhumenek, na týdenní nákup nebo na STK. Sedám do auta a o 10 minut později ho už vidím s hůlčičkou a igelitkou čekajícího na místě. Zastavím u kraje, on otvírá nejprve zadní dveře a něco strká dovnitř. Teď vidím, že je to mámina francouzská hole, kterou jsem předtím nepostřehl. Pak si sedá dopředu vedle mě. Je konec března, jeden z prvních teplých dní. Slunce svítí jak na lesy, ale táta má bundu, šálu a klobouk. Venku bylo jenom 12 stupňů na teploměru, říká mi a krčí rameny. No ale teploměr máte do dvora na severní straně, kam nesvítí přece, říkám. Aha, tak to bude tím, zachraptí hrdelním hlasem. Stavujeme se ještě pro dálniční známku a pak už jedem za mámou do 1:09 vzdálené nemocnice. Mlčíme, nejraději bych si šel lehnout. Když dojedeme do Čeladné, řeknu, když vidím sám sebe při výchově svých dětí, pokaždý si na tebe vzpomenu. Až se mi chce poprosit tě za odpuštění za to, co jste si s mámou s náma museli užít. Lidi jsou venku v tričkách, slunce se míhá mezi stromama v parku podél cesty. To ať tě ani nenapadne, huhlá táta hrudním hlasem. Jedeme přes dědiny a lesy a je úplný léto. Vybavím si, jak jsem se jako kluk vzbudil na zadním sedadle po 10 hodinách jízdy a táta pořád ještě řídil. Celou tu dobu, co jsem spal. Viděl jsem z něj v té chvíli jen kus pruhovaného trička, sluncem spálený krk a krátké černé vlasy. Otec si nechal narůst vousy dřív, než jsem začal vnímat svět. Z nějakého důvodu také používal prostředníček místo ukazováčku. Vzpomínám si, že jsme spolu kdysi čekali na tramvaj do Hudebky, kde mu učitelky říkali dobrý den, pane profesore, a bosé nohy jim přitom pleskaly v korkových pantoflích. Na protějším ostrůvku stála spolužečka z Bčka. Měl jsem tehdy myšlenky leda tak na nové číslo Abčka, ale přesto jsem se naklonil k otci a špitl podivnou větu. Támhle ta holka chodí vedle k nám do třídy. Otec se zadíval na protější stanici a já sledoval jeho prostředník zlověstně se zvedající do vodorovné polohy. Vytrčil jej přes kolejiště a nahlas, velmi nahlas, se ujišťoval. Která? Tamta? Lidé se na nás otočili a já, zrudnuv, zabodl jsem zrak do stejně tak nemilosrdné žuly obrubníku. Táta nikdy nemluvil sprostě, nikdy. Kolem roku 1985 nám přišel člověk z OPBH opravit záchod. Jako dnes si vybavuju, jak se ho otec ptá a pečlivě volí slova. A co když to znovu káchne? Instalatér se na otce nedůvěřivě podíval a pak odpověděl, jak nejlépe uměl. A proč by to mělo káchnout? Měli jsme červenou Škodu 100 bez airbagů a ABS s motorem vzadu a obřím velekufrem vpředu. Z D1 existoval tehdy oproti dnešku ubohý ždibánek. Několikrát jsme se ségrou procitli na zadních sedadlech do noční tmy a cvrkotu cvrčků, zatímco rodiče se vpředu hrbili nad automapou při rozsvícených žárovičkách nad předními dveřmi. Z té knížky, co jsi mi půjčil, jsem nerozuměl vůbec ničemu, přiznávám. Jedeme serpentinama, stoupáme a zasklesáme. V knize Proměn I Chingu a v psychologii smysluplné náhody od Jungovy žákyně Marie Louise von Franz
Nacházím označené celé pasáže a připsané poznámky o hranicích poznání a podstatě jsoucna na okrajích stránek. Označil je tak můj otec, když se snažil přijít věcem na kloub. Snažil se v každé knize najít náplast pro své donaha obnažené nervy, aby se vůbec dožil večera? Proto jsem i já začal v knihách značit celé odstavce, abych je mohl snadno použít v těch strašných chvílích zmaru a tak přežít. A co tam zaujalo tebe? Ptám se s očima přilepenýma na sklo. Když řídím, mluvím, ale nikdy nevrhám žádný z těch dlouhatánských filmových pohledů na spolujezdce a tak si můžu jen představovat, jak se otec tváří. Po chvilce řekne, mě zaujal ten princip synchronicity. Silnice je svedena do jednoho rozděleného pruhu. Jedeme mezi pruhovanými kužely a táta zadržuje dech. Pak vjedeme na normální silnici. A v čem ten princip spočívá, zeptám se. Otec vydá v odpověď sýpavé vydechnutí. Projedeme frýdkem a vyjíždíme na dálnici. Rozjedu to. Zimní gumy hučí po asfaltu. Až když objedeme Český Těšín, táta se ozve. To je můj problém. Čekám. Vím, že mu to trvá, tak jako to trvá mně. To je můj problém včas odpovědět na otázku. Já se rozesměju. No to mi doma říkají furt, dej nám nějak najevo, že hledáš odpověď, nebo že jsi aspoň registroval otázku. Vůně přátelského světa překypuje vřelostí a v mém denním snění stojí vždycky při mně. Země, tráva, teplá hlína, mokrý písek, ruce od prachu a větve stromů. Červené kmeny borovic u mácháče, na jejich kůrách běhaly společně slumíky stíny léta. Je rok 1986, je mi 11. Předevčírem vybouchnul Černobyl a s tatínkem nás dnes na cestě z hudebky stihne nažloutlý déšť. Futrál od čela budu mít zas úplně promočený. Klonící se slunce zalije zlatým světlem celé pražské sídliště Skalka a Jiří Korn, co tehdy bydlel v paneláku přímo proti mateřské školce, jde do sámošky s taškou v džínových zvonáčích, dlouhých vlasech a zlatou náušnicí v uchu. My, kluci, na kolech zastavíme a jen zíráme. Táta zvládl přežít výchovu dvou dětí bez pempersek, souseda, co nám přestřihával elektřinu a lil bláto na balkón, svou bipolární poruchu a komunismus. Já se budu o 5 let později na konzervatoři pomocí hektolitrů piva snažit zbavit dětství. Večer, když se pohrnu s čelem z hodiny domů, uvidím Nerudovkou stoupat osamělého pána v brýlích s tlustými obroučky, v kterém poznám Eduarda Cupáka. Nyní o dalších 30 let později se pomocí piva snažím do dětství zase vracet. Na čelo, jež ze mne během let studií postupně oloupalo všechnu kůži a bolestně tak odhalilo víc, než jsem byl ochoten nést, už téměř nesáhnu. I v tátově životě pak přišla chvíle, kdy najednou přestal hrát na klavír, zavřel víko, vstal a odešel. A už nikdy se klavíru nedotkl. Taky hodně fotil. Máme hafo fotek, jak jsme se sestrou vyrůstali a jak táta s mámou stárli. Z fotek, na kterých mi je 5, 6, 7 let, na mě teď hledí můj 7letý syn. Za 5 let mi bude 50. Do zad se mi opírá studené jarní slunce. Skrz zatím holé stromy vrhá můj stín, který sedím na lavičce zády k jezírku v našem parku. Stuhnu, když na zemi pozoruju otcův stín
jaký vrhá moje hlava, sedící na zhrbených zádech. A jeho ruka se pak zvedne, když si jí protřu oči. Ropice za lesem. Projíždíme vesničkou s čtyřpatrovým panelákem postaveným jen tak na trávě hned vedle hlavní silnice. Mladá maminka s kočárkem na chodníku z čtvercových dlaždic. Myslím na mimino v kočárku. Je to kluk? Jak se jmenuje? A jak se má? Místo září zvláštním světlem, v jehož atmosféře ze mne nahlas vypadne tohle. Vždycky si říkám, jaký vliv na člověka a jeho osud může mít místo, kde se narodil. Otec neříká nic. Na další ceduli před další vesnicí stojí napsáno hnojník a pod tím gnojník. Obrovské liduprázdné parkoviště nemocnice v Třinci teď o víkendu připomíná krajinu po ekologické katastrofě. Na svých 88 táta chřepce vystoupí z auta a přecházíme silnici. Mám problém, pronese a zhluboka dýchá. S čím? Ptám se blbě. S rovnováhou, odpoví tentokrát hned. Jako člověk své, mojí, naší dnešní doby rychle tasím řešení. Koupím ti ty trekkingový hole, kouknu na jeho igelitku. A k ním batoh. S tím bych počkal, až se vrátí maminka z nemocnice. Proč? Tyhle věci vždycky kupujeme spolu. Odpoví táta. O několik hodin později opouštíme nemocnici a parkoviště v Třinci. Cestou zpátky zabloudíme. Nejdřív se nemůžeme dostat do Friedlandu, aspoň tu dálniční známku pořádně užijeme, zavtipkuju, a táta se zasměje. Potom se nemůžeme dostat z Friedlandu. Připomene mi to, jak jsme se jednou kdysi spolu vraceli v noci z letiště Ruzyně do Vršovic a skončili jsme ve 3 ráno v Mníšku pod Brdy. Cesta zpět nám trvá 2x déle než cesta tam. Už výjíždíme do Čeladné, když před sebou spozoruju stojící Nissan. Vedle něj vystoupený chlápek něco montuje na dopravní značce. Zastavuju, že ho objedu, až přejedou auta v protisměru. Když přejedou, pomalu se rozjedu a zezadu se ozve rána jako zděla a trhne to s námi dopředu. Je v nás, pronese stoicky otec. Já zastavuju a jdu se podívat, co zbylo ze zadku auta. Nejspíše celý pryč, dumám. Prohlédnu drobnou proláklinku v nárazníku a nevěřím svým očím. Nízký Renault za mnou má půlku předku pryč. A celý zadek, za ním stojí Citroen a předek pryč. Sorry, chlapi, omlouvá se pán z Citroena a za ním vystupuje manželka a 2 dcery. Padá mi kámen ze srdce, nehodlám řešit důlek v nárazníku a říkám, já jsem dobrý, jestli ode mě nic nepotřebujete, já pojedu. No, jestli nás neudáte, směje se Renault. Mávám rukou, jsem strašně unavený. Nebojte, vyřešte to v pohodě, mrzí mě to. Úsměvy nasedám. Táta sedí pořád v autě, říkám mu, že je to jen ťukanec. A on vydechne. Holt Mazda. Dodnes mám pocit, když sedám do auta, že řídím letadlo. Potřebovali jsme tehdy něco terénního, když jsem se už s vlastní rodinou stěhoval z města do lesa. Krpály a močály doubovských lesů, SUV Mazda zvládla všechno. A na 2x jsem nás v ní po 2 letech v lese zase odstěhoval do města. Přes celou republiku, i s kocourem a kusem stromu, co jsem pro něj vezl na střeše do paneláku, jako vzpomínku na divočinu. Jsme zpátky, parkuju nad kruháčem a táta vystupuje pár metrů od místa, kde před 7 hodinami nastupoval. Stěžka dýchá. Nevím, jak jsme mohli takhle zabloudit. Bylo to tou uzavřenou odbočkou, shrnuju to, ale nejsem si tak jistý. Podívá se na mě. My s neúplným hudebním vzděláním bychom měli držet spolu.
Jsem překvapený. Vždyť máš vejšku a taky si tam učil. Ale nemám tu konzervatoř. Prosím tě, no to se počítá, řekne starý Cheiron pevně. Ohromeně hledím do jeho moudrých očí. Během let jsem pozoroval, jak neproniknutelně temně hnědá barva jeho zřítelnic nezadržitelně bledne. Zítra ti zavolám a děkuju, pohladím ho po rameni. Tatínek se směje a jen kroutí hlavou. Sedám do auta a kloužu po runway. Doufám, že z toho ťuknutí nebudu mít nějak odražený podvozek, říkám si v duchu. Nerad bych, aby mi to, až zas povezu děti na grilovačku, nějak káchlo.